tím oblíbencem je Sigmund Freud, jak jsem se dočetl, nebo minimálně je to člověk, který tě zajímá, jeho odkaz a jeho dílo. Dostaneme se k tomu. Vilmo, ty jsi o sobě taky pronesla, že seš, nebo považuješ se za docela dobrou psycholožku, dokážeš odhadnout nejrůznější věci dopředu z výrazu lidí nebo dokonce i publika. Já mám prosbu, pokud máte nějakou zkušenost s tímto, byli byste ochotní mi pomoct s rozkladem jednoho mého snu? Roman se může přidat, povídej. Protože já řeknu, já jenom zahrnu do hry i Romana, protože každý dirigent je svého druhu dobrým psychologem, nebo měl by být. Já vám řeknu, co se mi před tak zhruba 15 lety opakovaně zdálo. A nedělám si legraci. Představte si, takový dost děsivý sen se mi vracel každou noc. Byl jsem v Libochovicích u nás na chalupě, kterou jsme prodali. A vždycky jsem v tom snu se dostal na zahrádku naší chalupy. A uprostřed té zahrádky, tam, kde býval trávník, stála bedna z laminátu, taková ta krabice, co na sobě vozí nákladní vůz Avie. Jo, jak se v tom přepravovalo, já nevím, ovoce, zelenina, prostě ta kysna taková, která měla vzadu zavírací dveře. Já jsem věděl, že tam nemám chodit, věděl jsem, že mám důvod, proč se bát, ale ten magnetismus té krabice otevřený byl silnější a já jsem noc co noc došel k otevřeným dveřím této krabice a zjistil jsem, že uvnitř sedí jako vždy 5 čertů, s rohama a s vocasama, u dobového stolu a mastěj mariáš. A vždycky, když ten jeden řekl, pojď sem, tak jsem se probudil a mazal jsem na toaletu, protože jsem byl spocený, vyřízený. A opakovalo se to noc co noc, já už jsem se skoro bál si jít lehnout. Co to vypovídá o mém podvědomí a jak by se na to podíval pan profesor Freud? Nebo tvými ústy, Pavle, co ty si o tom myslíš? O čem to vypovídá? Kolik ti bylo? No, já jsem se taky chtěla. No, před 15 lety zhruba, no, tak kolik mi mohlo být? 14. No, kecám, byl jsem už velký kluk, dospělej, no. Co si myslíš? Ale neříkej, jestli je to něco hnusného, tak řekni, že nevíš. Tak, že nevím. Tak naznač, ale rychle. Ne, vážně, pak tom vůbec. Hlavně s tím Freudem je to úplně jinak. Já jenom hraju v jednom představení Sigmunda Freuda a protože jsem analytik a chtěl jsem se tomu věnovat hodně, tak jsem jel do Londýna, do jeho emigračního domova a tam jsem o něm zjistil, co všechno. Ale minimálně jsi mezi kolegy hereckými člověk, který je asi lépe informován než my ostatní. O Freudovi? No? V tuto chvíli zřejmě ano. Jsi takový o Freud. Co ty si myslíš o těch mých čertech? Ale jestli dobře počítám, tak už byly na světě děti, že jo, tvoje? Ano. No jo, no. Takhle. Co já se domnívám? A spíš jenom tak jako výstřel. Zvědavost a přitom i strach, je to velmi, obojí je velmi voňavý a lákavý. Hlavně čerti. No, je to vzrušení, obrovský vzrušení, rozhodně, takže ono se to může týkat, vázat i k dětem, rozhodně, ale co já bych udělala, no. Já mám dole, teda u nás doma, každé ráno tím začínám, sedím na svém ranním místečku a před sebou mám dva snáře. Oba dva ty, to tam nenajdeš, protože první, to jsem, co udělám. To jsem ale zkoušel. Dobře, tak to by musela být zahrada. To by si musel najít, nalistovat. Zahrada, ano. Bedna. Říkal jsi z nějakého recyklovaného materiálu. Laminát. To... A pak vy děti, že jo. Úplně čerta, vidím, jak se ty starý snáře a tak dále. Hemžej výrazama jako laminát. V každém případě, ještě když je to v té bedně, tak je to tam, je to někde uvnitř tebe. No. Je to tam v tom tvém vlastním domě. Mm-hmm. To znamená, že se to děje ve tvém de facto bezpečí, ale jo, takže no, zamýšlela bych se nad tím, a proč opakovaně? Já mě se to trošičku s těma dětma, se mi to tam... Dobře, děkuju, paní doktorko. Zamovem, no. Ty bys to něčím doplnil, Romane, jako zkušený psycholog? Mě napadla fakt úplně blbá, se omlouvám předem, teda, ale okamžitě mě napadla jako začínající prostata. Jako. Ale potom, když řekl, že to bylo před 15 lety, tak to jako nehraje. Jo? A ještě dělali pocit. Ale vlastně, jo, takhle, že mě to jako nutilo vstát. I ta změna vlastně toho zažívání toho muže vlastně, se to jako, je to častější, že v noci.
A občas jsou to čertíci u mě taky třeba, nebo no, ne, ono to může být pěkný, třeba pěkný peklo, víš, jako když je to, ale ono se to v prostatě dá řešit. Já se omlouvám. Jinými způsoby. Ne, já si z toho něco vezmu, díky tobě zajdu. Vidíš, já mám ženský pohled, typický ženský pohled. Typický mužský pohled. Takže i takový snář se dá, jak... Budu muset ovšem hledat velice složitě, velice složitě odborníka, který kombinuje psychiatrii s urologií, ale myslím si, že se takový najde. Nezapomeňte dole pod videem kliknout na odběr, dát nám like, eventuálně můžete připojit svůj pokud možno pozitivní komentář.